mi dá za pravdu. Vítam Ivetu Bartošovú. Dobrý večer, děkuji za krásne privítanie. Trochu komplimentov nezaškodí. Keď hovoríme o tých princeznách a kráľoch, ako sa vám vedie v kráľovskej družine Ladislava Štajdla? Nemáte nejaké myšlienky ho opustiť? Ne, v žádném případě, já jsem s kapelou velmi spokojená. A to vlastně dokazuje i to, že mě budou doprovázet teď na novém koncertním turné, se kterým budeme jezdit vlastně 2krát do roka, vždycky na jaře a na podzim. Takže nový program? Nový program, ano. Tak to je zaujímavé. No a pokud se to podaří, tak první koncerty by měly být už tady na Slovensku. Začneme pravděpodobně v Košicích a pojedeme vlastně přes celé Československo až do Prahy. Výborne. Prednedávnom v Melodii sa objavil titulok piesne, ktorú ste nahrali na tomto singli Rozvíje se popátko a získalo veľmi dobré ohodnotenie. 2,5 hviezdičky od odborníkov a kritikov. Nie ste na to pyšná? No, pyšná ne, pyšná byla jenom princezna. Ale samozřejmě, že jsem za ohodnocení velmi ráda, vážím si toho. Ale já jsem tu písničku, nebo řekla bych, že vlastně pro mě je nejdůležitější hlavně ten ohlas publika. Áno. Sú o chvíľu veľkonočné sviatky. Ano. Ako strávite, povedzme, pondelok? No, pondělok strávím tak, jelikož budu tancovat vlastně v novém programu taky s taneční skupinou Šok a připravujeme nové taneční číslo, takže Velikonoce strávím trošičku jinak a strávím je v tělocvični. Takže v práci? Ale já jsem spokojená. Nuž, viete, aká je vaša povinnosť? Je veľmi jednoduchá, vyberte si z našej ponuky pieseň, ktorá by to mala byť. Tak já bych vybrala Stinga, Every Breath You Take. Máte možnosť túto pieseň staviť na párne a nepárne čísla, to znamená sudé a liché. Ktoré si vyberiete? Tak ja by som vyberala párne čísla. Párne čísla. Takže necháme odpovedať ruletu. Držím vám palce. Číslo 21. Nepárne číslo, liché. Škoda. Takže vám zostáva iba zobrať fixku, podpísať sa a mne pozrieť sa, čo sa skrýva pod číslom 21. Je to pesnička, no, nešli sme ďaleko, Michala Dávida a pieseň sa nazýva Piesti. Takže aspoň kolega